to je smula, že tyto lidi od Davida nakonec to nepodepsali, jo, viď? Taky jsem se divil. Asi si uvědomili, že to místo je pro ně něčím důležitější. No, jak ti se to nedarí, jo? Na začátku byli ten zástupce etmana, teď ty lidi, co odmítli velké peníze, kvůli nějaký nostalgii. No, ale pojďme se soustředit na ty lokality, se kterýma nebude problém. Janku! Já tě musím zastavit, protože kdyby mi ještě chvilku lhal, já vytáhnu pistole a střílim tě rovno do obličeje. Cože? Zasloužil by si to. Asi nechápu, co mi tím chceš říct. Buď rád, že ten Roman podepsal smlouvu s tím bublinkami a zachránil tě velký problému. Co udělal Roman? Sebral ty kšeft, to udělal Roman a zachránil ty život. Exkluzivně právě teď jen na iprima.cz.